Tak na pozápasový rozhovor jsme si pozvali Milka Dzurka alias MD7. Milku, utkání s Třebestovicemi skončilo 3-3. Je to spíše ztráta pro váš tým, nebo berete bod? Je to dobrý? Tak dobrý den. No určitě je to ztráta. Vedli jsme vlastně 3-1 a skončilo to 3-3, takže to bereme jakoby neúspěch. Dobře, a mohl bys popsat proč? Proč to skončilo 3-3 nebo průběh toho utkání? Průběh utkání jsme začali výborně, když Pavel Šimon nechytatelnou střelou do šibenice na 1-0. Pak jsme dostali z ničeho gól na 1-1. Pak MD7 dal rychlý 2 góly a vedli jsme 3-1, ale po našich chybách jsme dostali 2 rychlý góly a skončilo to 3-3, takže asi zaslouženě to bylo. Dobře, výborně. Sám si zmínil, že jsi 2 góly vstřelil, mohl bys nám popsat? No, tak ten první gól, to musím poděkovat Ferákovi Lukášovi, který mě tam nádherně našel a já jsem šel sám na bránu a ukázal jsem to v tyči. A ten druhý? Ten druhý to asi jsem... To se nedá asi komentovat, protože jsem šel zase sám na bránu, zaseknul jsem si to a prostě jsem jen tak vystřelil a brankářovi mezi nohama, takže to bylo spíš takový štěstíčko. Tak určitě gratulace, ale určitě do stavu 3-3, co jsme mohli vidět, tak si mohl ještě góly přidat, proč se to nepovedlo? No díky, no šel jsem ještě v druhém poločasu asi 2krát sám na bránu, ale které mě asi zklamal, dalo by se to tak říct. Dobře, příští zápas je doma, čekají nás Poříčany B, tak ty dneska prohráli 5-0 s Břístvím, jak se na to připravit? Připravit se vůbec nevím, protože náš pan trenér Michal Jareš jde na operaci, takže nevím, kdo to bude víc, teďka asi Tomáš Zeky, takže asi si dáme ve středu jenom fotbálek a v pátek si dáme nějaký bagl, takže na pohodičku a... Takže to na žádný radikální změny nevidíš? Ne. Musíme hrát furt stejně a musíme je tady prostě porazit. Dobře, děkuji ti za rozhovor, chtěl bys ještě něco závěrem vzkázat? MD7!